od vás obrovský potles. Vítěze. No, nejprve se podíváme na to, co každý z finalistů a každá z finalistek získají, protože už jenom to, že je stále na pódiu pražského hotelu, znamená, že si něco odnesou, tak tedy velká gratulace, jsou to samozřejmě dárky od partnerů. Výbore, co nás tým budeme mít doma? 2012, jak pro finalistů, je celý jasné, že dánské původně letalky, které texty, protože nebyly nejelegantnější, zvlášť v jednom případě, když se úplně na to nevnímají. Chci se mi proměnit, co získají finalisté. Ale bude na lepou, no ale my potom už je na čase postupně vyhlásím též ty čísletky. A jinak samozřejmě my děkujeme těm, kteří se stali jako účastníček, konkrétně profesionální fotografický muzeční Vitrix ze salonu Hair Fashion, kde není Žanety Dostálové. Ale teď už pojďme vyhlášit. Ano, váš sábem je zasečka 2012, nám pomůže vyhlásit inženýr Pavel Zapletal, obchodní ředitel společnosti SAVE, kterého bychom rádi přivítali k nás na pódiu a samozřejmě potleskat. Dobrý večer, dámy a pánové. Já bych vyhlásil tvář SAVE je zasečka 2012. Může to být ty hasič? Nemůže to být. Kluci, buďte v klidu, no? Pozdrav. Puste to normálně, tím nic nejde. Já bych jenom upřesnil, že pro tuto kategorii hlasovali naši první partneři na internetu a tímto jim děkuji za zaslané hlasy. A tváří SAVE je zasečka 2012 se stává. Dívka číslo 6, Veronika Kuštělová. A mediálním partnerům rádiu KIS a časopisu Dáša, Katka, Požďárník, plus magazínu Galdy. No a jdeme zjistit, která, že to dívka za 14 finalistek získala nejvíce SMS minusů. Mez sympatie je dívka s číslem 8. Kristýna Ducháčová. Soutěžících s číslem 1.
noc byly se úplatné, nicméně to následný svědčí už se bude týkat pouze 8 superfinalisty. Odchází 6 finalisty, Miss Hasička Československu 2011. Všech třech nejkrásnějších týden dnešního večera budou dva muži, šéf producent a šéf dramaturg soutěže Miss Hasička, pánové Lukáš Bojanovský a Jiří Bolman. Samou šperku Svarovský, dámy a pánové, jasné, Dominika Adamčová.